Losujeme další turnaj E.ON Junior Cup 2011, ta turnaj, který se koná 15. května v Rosicích u Brna, a do skupiny A jako první tým hned jsme nalosovali FC Slovan Rosice. Díky za to budeme losovat první tým skupiny B a bude to rychlý, protože za chvilku vyběhne další hráč. My jsme malinko zpestřili a jeden trénink klukům, kteří jsou lehce starší, ale protože jsme si chtěli vzít a podívat se na to, jak dneska fungují kluci, kteří už Junior Cup hráli před pár lety, tak jsme přijeli za nima na trénink. První tým skupiny B je RAFK Rajhrad. Pojďme dál, protože nás čeká druhý tým v Ačku a druhý tým v Ačku je FK Japo Střelice. Dobrý, a jedeme další. Druhý tým do skupiny B, který budeme losovat. Druhý tým do skupiny B nám přibíhá v tuhletu chvíli a je to Baník Zbišov. Jedeme další tým, to bude třetí v Ačku. Třetí v Ačku je Spartak Valašské Klobouky. A jedeme třetí tým do skupiny B. Zatím nám ty ostatní tady pěkně lítají, ale v podstatě to vůbec nevadí. Třetí tým ve skupině B v rosickém turnaji budou Oslavany. Díky. Čtvrtý tým do Ačka rosického turnaje nám právě teď přibíhá a jsou to SK Pozořice. Čtvrtý tým do Bčka Sokol z Braslav. Pátý tým skupiny A. FC Kyjov, už to tady máme, a jeden pátý tým do skupiny B. A to bude FK Ořechov. No a jsme v samotném finále, dá se říct. Poslední tým v první skupině bude FC Kuřim. A v druhé skupině poslední tým je SK Chrlice. Je to všechno, je to prázdný, povedlo se to. Takže máme vylosovan další turnaj o Junior Cupu, konkrétně turnaj, který tedy budeme hrát 15. května v Rosicích u Brna. No a my všem držíme palce a pochopitelně kluci, kteří losovali, taky.